Takže ahoj, opět originální pozdrav. Dneska si ukážeme jednoho youtubera, který se snaží vydělávat na svém maličkém bratříčkovi. Dámy a pánové, je mi ctí vám představit Metadona, který nahrává svá videa na YouTube, ale protože se tak úplně nedařilo, zapil i svou úzkou rodinku. Respektive svého 9letého bratra, který se nazývá Misha, má něco přes 120 000 odběratelů a dokonce už ho i v doprovodu Metadona začal zvát na YouTube akce. Nechápu. Ano, můžete si říct, že je to přeci skvělá dvojka, co se snaží dělat virální videa, ale jako vždycky se nám objevuje jedno velké ale. Ještě předtím, než byl Misha slavná celebrita a psali o něm všechny bulvární noviny, nahrával s pomocí svého bratra na YouTube klasická, lehce hejtovací videa a la Dominik Klika a prakticky nikdo ho neznal. Ovšem Minecraft Song to všechno změnil. Nebudu rozebírat jeho kvality, tedy spíše nekvality, a zaměřím se na to, co je za kamerou. No a co je za kamerou? Ano, zeď. Ale tu nemyslím. Metadon je za kamerou. Stará se o edit, nápady, prostě o všechno. Pořád by na tom nebylo ale nic špatného, kdyby Mishovi nebylo 9 a jeho bratr nebyl členem Menzy. Upozorňuji, že nediskriminuji inteligentní lidi. Úplně si dovedu představit rozhovor Metadona s jeho bratrem. Brácho, chceš točit na YouTube? Budu slavnej. Teda, ty budeš slavnej. A ve škole ti už nebudu brát svačiny. Jasně. Dost pochybuji, že iniciativa nadávat na YouTube zašla z Mishovy strany. Ono 9leté děti mají úplně jiné starosti, než se strapňovat před kamerou. A k té Menze. Metadon, jak jsem potvrdil, je členem Menzy pro Českou republiku. A každému Lojzovi dojde, že takto chytrý člověk si dokáže spočítat, co potřebuje k úspěchu na YouTube a zvládne vymyslet propracovanou strategii. Prakticky stačí pouze malý bratr, který ze sebe dokáže udělat kokota před milionem lidí, kamera, klidně na mobilu a připojení k Wi-Fi. Ovšem celé to vymyslet a dát tomu zajímavou myšlenku, která by upoutala spoustu lidí, prostě inteligenci potřebuje, protože trapných dětí na YouTube jsou tisíce. A jak všichni víme, moc inteligentní nejsou. Metadon zkrátka vymyslí celý scénář, mrskne to Mishovi před ksicht a ten to přečte. Sice sám Metadon ubezpečoval, že videa dělá spolu se svým bratrem, ale může mi někdo říct, jak by 9letý kluk pomáhal s videí? A aby tomu Metadon nasadil korunu, v každém videu na Mishově kanále dělá reklamu i svému kanálu a začíná se čím dál tím více objevovat v Mishových videích. Neříkám, že si nemůže udělat reklamu, ale být v každém druhém videu a ještě se propagovat v popisku už zavání manipulací s vlastním bratrem. Například ve videu o Mishově rodině byla věnována více jak polovina prostoru pouze Metadonovi. Když mu nevyšla kariéra YouTube zpěváka na poprvé, tak se ho toto pokusí znovu, ale tentokrát daleko propracovaněji s pomocí zmanipulovaného bratra, který absolutně neví, co se děje. Například Lolko Song. Pochybuji, že 9leté dítě hraje nějak aktivně Lolko a ještě má tolik intelektu vymyslet o něm písničku. To samé platí pro CSGO Song. Abych to nějak ukončil. Metadon si zkrátka dělá reklamu přes kanál svého bratra a jak je vidět, funguje to bravurně. Čus.